Strana 48, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda lze trojuhelník narýsovat. Správnou možnost označte křížkem. Tak, tady jsou tři úlohy, a v každé úloze je nějaký trojuhelník, a vždy jsou zadané všechny tři strany. Takže v tomhle okamžiku já rozhodnu zdal Z trojúhelník narýsovat nebo ne podle trojúhelníkové nerovnosti. Souče délek dvou strán, jakýchkoliv, libovolných, musí být větší než délka té strany třetí. No a teďka... Na jednom videu byla zjednodušující pomůcka, že stačí sečíst ty dvě kratší strany a budeme vědět, jestli se to dá nebo nedá. Tady ty dvě kratší jsou tyhle. Čili 5 cm plus 6 cm, to se rovná 11 cm. No a to teda není větší než 12. Tak to teda ne. Čili tenhle, ten trojuhelník, kdyby mě někdo zadal, vypočítám trojuhelníkovou nerovnost a končím. Tohle to rýsovat nebudu, protože by to byla zbytečná práce. Jdeme dál. Dvě kratší strany. Tady. Takhle a tady. 6 cm plus 4 cm rovná se 10 cm. A ta třetí je 10 cm. Ne, ten součet musí být větší. Ne, roven. Takže taky bych nic nerýsoval. Trojuhelní KLM bych nechal být. Vypočítal bych trojuhelníkovou nerovnost a potom bych napsal, že se to nedá narýsovat. Tak snad ten poslední trojuhelník OPR. Tak znova. Dvě kratší. Sečteme. 4 cm plus 6 cm rovná se 10 cm. No a to je více než 8 cm. Takže to bychom rýsovat mohli, ale pro jistotu. 8 plus 4 rovná se 12, to je víc než 6. A 8 plus 6 rovná se 14, a to je víc než 4. Ono to musí platit pro všechny. Pro všechny dvojice. Takže já jsem to radši ještě zkontroloval. No a z těchto těch tří trojuhelníků bych rýsoval pouze trojuhelník OPR. Je to tak? Je. Takže pozor, pokud dostanete nějaké zadání trojuhelníku, kdy máte zadané tři strany, všechny tři strany, nejdříve začněte trojuhelníkovou nerovností, protože to může být chyták, protože se to třeba nedá narýsovat. Tak, tím jsme si zopakovali trojuhelníkovou nerovnost.